Minecraft. Minecraft. Kurva to bolí. Oh boy, jdeme si zahrát Minecraft. Tak... ne! Tohle video bude mít views. Keca. A dost! Já mám seru na takovýhle vtípky. Kámo, tohleto video dopadne strašně moc špatně. Tak jsem tady. Kolik lajků ty mi dáš? Natolik jako frajer vypadáš. Ne. Matem nedal au au koule, zbyla mu jen velká boule. A po naučení z toho plyne, nebuď koko, dej like. A nedopadneš jako mo... Je čeká tak hrůzný hostl. Dě... Ne, počkej, ne, tyhle ty brýle ze mě nedělej Harryho Pottera, nevyčaruj si lepší content. Dneska vás vítám u dalšího nostalgického videa, jelikož vy nostalgický videa totálně milujete. Já jsem si je poslední dobou taky dost zamiloval, je fajn si zazpomínat občas na nějaký starý časy. A dneska jsem se rozhodl, že se zaměřím na dvě témata, jelikož ani jedno z těch témat by nedal 10 minut a já bych z toho byl smutný, že bych neměl peníze. Na první věc jsem si vás ptal na Instagramu, takže po mně nesudeš na Instagramu, tak tady, tady takhle ti teďka vyjede můj Instagram, hoď tam prosím tě follow. Lebo skápeš do ran. A neunikne ti další možnost takhle objevit ve videjku nebo nějaká tvoje věc. A dneska se zaměříme převážně na schvály, který vy jste někdy někomu udělali. Povíme si k tomu i nějaký moje příběhy, nějaký historky a tak dále. Nejprve budeme reagovat na vaše naschvály a dále se zaměříme na vaše poznámky, které se dostávaly vy na základní škole. Tohle video bude sakra nabitý. Pokud chceš další takovýhle nostalgický videa, ten like dole ti ukradnu všechny diamanty. Můžu zmáčknout. Takže pět díl jako další díl, jdeme na to, brácho, nebudeme to zdržovat. Učitelka si ze mě udělala srandu, zatáhla mě za vlasy a já se nasrala. Udělal jsem to samý a zjistila jsem, že má paruku. To je taková, jako když tak řeknu, debilní situace, kdy zjistíš něco, co si vlastně jako zjistit nechtěl. A teď by byla ještě víc na hovno situace, kdy že by ti chtěla naplácat, táhla by ti kalhoty, kdybys udělala to samé. A zjistila by si, že si doopravdy nejedná o učitelku a našla by tam něco tam reálně jako... Bejt nem. Napsal jsem komentář první. Jsem andělíček, nic jsem neudělal. Haní je to nejhorší. Narodil jsem se. Povedal jsem kámošovi, že nechta sleduje a on to chudá uro... A dost. A dost. Mojí sestře jsem se pomstil za každodenní budíky v 5.45 a to tak, že jsem jí, když už spala, na hlavu nasadila sluchátka, připojila k telefonu, nastavila budík na 5.45, 5.50 a 6.00 a nastavila na nejvyšší hlasitost, kterou jsem se bála, že až to začne, že jí to odbouchne hlavu. To je bomba. Až teďka, ježiš, ty kamero, teďka jsem řekl tak debilní vtip. Zamkla jsem ségru na balkóně. Já jsem se tam jednou zamknul sám. Jenom jsem sebral kámošce mobil, napsal jsem její nejlepší kámošce, že je pohlavní orgán ženy. Kámoší se 14 let, doteď se spolu nebaví. Když jsem byla malá, našla mě můj starší bratr. Počkala jsem až usne a klepla jsem ho pánvičkou po hlavě. Yeah! Já nevím proč, ale mně přijde strašně vtipnej ten zvuk, když někoho majzneš pánvičkou po hlavě. Hrozně brečel a já rusal na zadek. No co, byla jsem malá. Malá není výmluva. Už jenom, že já se na to jako nemůžu vymluvit, když mám 190 cm do prde. Jednou nám mamka schovala do flašky od Spriteu olej. Já se ho napil a následně jsem ho vyplivil do umyvadla. Byl to zatracený hnus. Když přišel kámoš, tak jsem mu to nabídl a udělal asi to stejné, co já. Vy jste oba dva úplně stejný kreté. Však olej je těžší než voda klasická, ne? Tak tím pádem... Někomu jsem dal follow a on dal follow mě a já jsem ho potom zrušil. Měnila jsem text na Wikipedii jen proto, abych vyrala hádku, ve který jsem neměla pravdu. To je chytrý, to je vychcen. By the way, náš fyzikář nám řekl, že záměrně mění fakty o fyzice na, na Wikipedii a potom se baví nad tím, jak jeho studenti to z té Wikipedie popisují. Je lepší si radši ověřovat tu Wikipedii z několika zdrojů, protože Wikipedii může kdokoliv měnit. Wikipedie je veřejně pravitelná stránka a ne všechno, co na ní je, je pravda. Před pár roky jsem vzala bratrovi hračku. Od nervu prorazil skleněné dveře. Nevím, či je to zákerné. Kamo, já neumím číst po slovenský. Slovenský, braťa! Metropole! Bez metra! Takže jenom pole! Za Slovensko. Nevím, jestli to je zákeřné, ale přišlo mi to tehdy vtipné. Když ukradneš dítěti hračku, je to něco jako když holce ukradneš jídlo. Teď s tebou bych hodně rychle utekl, protože jinak dostaneš lopatkou mezi kulky nebo kulkou mezi lopatky. Tak mě přivádí, co je horší vlastně. Združil jsem odběr Matemovi.
Ukrál jsem kámošce Roblox účet. OK, beru zpět, jsou i horší věci než zrušení odběru materiálu. Raz se zlé, to mi kamarádka na kúpelisku povedala, že nech jej postrážím věci, lebo ona sa ide prezléct, asi doplave. Ty vole, do čeho jinýho asi ty vole nakoupališ? A já jsem jako čurák zobral jej věci, hodil do krika a oblečeně do bazéna. A víš, jaký z toho plyne ponaučení? Kamarádi jsou svině, hoď si to do bazénu sam. Můj spolužák měl jeden čas pořád potají sluchátka při hodině. Já sedím vedle něj a jelikož mě v ten den pořádně vytočil, tak jsem si počkal, až budeme mít tu nejhorší a nejpřísnější učitelku. A ve správnou chvilku jsem mu vytáhla z mobilu kabel od sluchátek a hrál to po celé třídě. A on měl zrovna nějakou nejvíc nevhodnou písničku, která šla. Ježíši Kriste! Chudá! A mě se tohleto jednou chvíli stávalo jako dost často, protože já jsem měl takový telefon, který vlastně, jakoby, takhle byl ten telefon, a on byl tlačítkovej a on měl taky jako zavírací klávesy, chápe? Jakoby taky na tom zavírání, tak tady, vepředu, odehrávač, to bylo jako MP3 na půl. Já ten telefon možná ještě někde mám, možná ho zkusím někde najít a vyfotím vám to na Instagram, se do mě na Instagram. A jak jsem to měl si v kapse, takže se to vždycky pouštělo. Jedno se mi pustil Shrek teda, to byla super. Moje kamarádka prohrála challenge a tak si musela oholit vlasy. A když jsme jednou jeli MHDčkem, tak usnula. Tak jsem jí k paruce udlala uzel a uvázala jí k tyči, u které se mohou lidi držet. Byla fakt sráda, když si po příchodu doby uvidela, že nemá par. Ale ber to pozitivně, kdyby si měla laser a posvítila ji na tu plešku, tak by se to hezky odrazil. Reálně, já bych chtěl mít kamaráda, který je plešatý, já bych se mu o tu plešku klidně staral, já bych se jí leštil, koukal by jsem se do ní jako do zrcadla, občas by jsem si do ní posvítil nějakým laserříkem, odrazilo by se to hezky na strop. No, když mi bylo asi 5, tak mě jednou můj bratr naštval a já jako malá jsem byla celkem zákeřná. Tehdy, co jsem si ještě hrála s legem, mě napadlo, že podobně rozbístím kostky lega. Našu bratra tak, aby po mně vyběhnul a já samozřejmě běžel tam, kde ty kosti byly položené a doteď si pamatuju, jak začal hřvát. Jsou jenom dvě bolestivé věci. První je dupnutí na Lego a to druhý je, když ztratíš svůj domeček v Minecraftu. Jestli znáte něco víc bolestivějšího, napište to do komentářů, ale... Prdla jsem si a svedla jsem to na někoho jiného. No to je tak běžná věc. Hej, já jsem jednou jel v metru, jo. A říkal jsem si, hele, to metro bylo poměrně dost narvaný. Není úplně příjemný, když prostě spocení lidi na sebe mačkají, prostě je to... Co to bylo za svechy, byli, že? A tak jsem si rozhodl, že jo, tlačilo mě to tak vzadu, říkám, co by se mohlo posrat, no posral jsem se já, kdybych pořádně zatlačil. Tak říkám, hele, vypustím nějaký ten výpar a oni se lidi jako rozestoupili kolem mě, víš co? No tak jsem to udělal a ty se rozestoupili kolem týpka vedle mě. Až mě ještě víc zmáčkli. Proč? A ten jako ado. Asi před rokem jsme hráli na slepu babu a já jsem navedla kamarádu, aby vstoupila do hovna, které malo aspoň 10 cm. Musí být na hovno, co? Takže jsem svého bratra venku před bytem, dokud mě neodprosil, neslíbil mi, že mi dá jeho balíček bonbonů a všechny jeho diamanty na našem MC světě. Teď nad ním machruju, že mám dia armor a on ne. Weird flex, but okay. Koupil jsem kamarádovi z dobré vůle jeho oblíbený energy drink a těsně, než jsem mu ho předal, hodil jsem s tím před ním Já si myslím, že budeme v pekle taková jedna velká rodina. Pozval jsem kamaráda za jeho peníze do Mekáče. O tom, že platil za 5 lidí, se dozvěděl až Můj bratr nesnáší čokoládu a proto jsem mu nechal k narozeninám udělat čokoládový dort, aby zbylo víc pro... Hodil jsem mimo kamarádovi, který je ochránce zvířat v čepici Dobraveniš. Ne! To jsi neudělal, ka. Teďka by mě reálně zajímalo, jak se takový ochránce zvířat zachoval. Jestli by si vzal čepici, já jsem smutný, že za 300 telů tohle to byly jediný, kdy byly reálně použitelný a nebyly to. Posral jsem kamaráda. Vyštěl jsem se kamarádovi na hlavu. Kamarád dostal poznámku, bagr není vždy správná odpověď. Ježiši, my jsme tohleto taky na základce dělali. Ohrožovala můj život pěnovou houbičkou. Jej, jako pěnová houbička je fakt nebezpečný předmět. Normálně bych se bál. Tvé, normálně, když to po tobě hodí, teď to roste. Kamarád dostal poznámku. Prorazil hlavou dveře na holčičí zách. Tak se chtěl podívat, bože noc. Tomáš opustil své místo uprostřed hodiny a dělal před celou třídou kotrmelce. Hej, máš chuť si jednou dát kotrmelec, tak si ten kotrmelec prostě udělá. Já mám třeba historku, že jsem šel jednou do kina před celým tím kinosálem prostě. A prostě ptám se kamaráda. Hej, kam, udělal si někdy kotrmelec kyně? A on že jako, ne, neudělal. Říkám, tak sleduj. Můžeš tomu věřit, ale jeden týpek vzadu mi začal tleskat. Ale byl to takový ten trapný moment, kdy stojíš předtím a teďka jako, když mi netleskal nikdo, říkáš si, hej, dobrý, nikdo to neviděl, ale když tleskal jeden, tak je takový ten trapný pocit, kdy ten vzadu. Jeden váš kamarád, víš co, který prostě vás podporuje vždycky, jako na ten můj kamarád stál za mnou a držel mi popcorn. Kouká se přes pravítko a směje se, že je paní žlut. Ježíš Maria. Ondřej si dělá ňadra z
Yeah, no tohle to nedělal, akorát teda já jsem to dělal s míčema, ale to nevadí. Musí být komický, hej, moje třída je normální, pak se podíváš a tam jsou třídu, jak má prostě. Půlka lidí si udělala ňadra, půlka lidí tam tvrdí, že je těhotná. To byly vzpomínky ze základky, ach. Já dostal poznámku za to, že mě zmlátili. Neměl se snechat, hajzle. Honza se na mě kouká přes zelené, ježiš, další ty vole. A směje se mi, že jsem těhotná a ještě takový další do pravítka, jak tě roste. Může být rád, že jako těhotná, ne, tlustá. Ty tlustá. Můj spolužák hodil svoji písemku z okna, protože učitelka řekla, odložte. Já mám můj kamarád hodil jednou telefon z okna, potom jsem si nastavil letový režim. Ten telefon neletěl. Měje se mi za zády do očí. What the fuck? Jak se ti může smát? Ty máš na prdeli oči nebo? Ty učitelky jsou fakt někdy. Moje kamarádka dostala poznámku za to, že bez dovolení spadla ze židle. Prvně se musíš zeptat, pak až musíš spadat ze židle. Je to daný, když to takhle neuděláš a rozbiješ si hlavu. Tak máš rozbitou hlavu dost pravděpodobně. Kdyby se ta učitelka třeba lekla. Jedl v hodině mandarinku. Přitom to byl Kamo, nehraj si na chytrýho. Bez tak to byla mandarinka, jenom ty seš kokot a nepoznáš. Dostal jsem poznámku za to, že jsem zpíval o hudebce. My jsme taky dostávali poznámku, že zpíváme o hudebce. Akorát my jsme to dostali jako za to, že jsme zpívali buď to něco jiného, nebo jsme zpívali falešně. Ale když dostaneš poznámku, zpívá o hudebce. Nevím, co jsem dělal špatně. Celou hodinu na mě mrká Morzovu, aby. Já si myslím, že mi tohle to mohlo být z tohle videa všechno, já vám sám tohleto video líbilo, jestli vám určitě hoďte like. Když se budu další videa, určitě hoďte 5000 likeů, až jsme právě smíchali dvě videa dohromady. Doufám, že se vám tohleto video líbilo, jsou to taky prostě nostalgický videa, ty nostalgický videa mám hrozně rád. Pokud ty taky, napiš do komentářů slovo, napiš do komentářů slovo nostalgie, tadyto slovo, tak aby si věděl, jak to máš napsat, aby si napsal špatně, chápeš. Já jsem si myslím, že se krásně se tím, čau. A já jsem se právě bouchnul o mikrofon a bolí mě to. Au, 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 to bolí, au, au, au.